vyskákalo na mě, myslím si, že jich bylo 7. 7 ukrajinských vojáků z neoznačeného auta. Špatně jim bylo vidět vlastně ten žlutá páska, co to. Takže v tu chvíli jsem nevěděl, jestli to jsou vlastně Rusové nebo Ukrajinci. A za prvý na mě všichni mířili samopalama, za druhý ze mě všichni měli strach.